vítám vás z Martinez baru. Moje jméno je Eduard Ondráček a uděláme si Averna Shakerato. Shakerato je forma třepaného likérového nápoje a my do něj dneska použijeme Avernu. Tradiční sicilský digestivo. A budeme ho třepat půl na půl s čerstvým espressem. A budeme hodně třepat s dostatečným množstvím ledu do pěny. Ten trik toho shakeráta je v napěnění toho nápoje. Třepeme rychle, energicky a dostáváme drink, který je digestivem, kávou a takovým lehkým desertem v jednom. Můžeme přidat kostku ledu a ozdobíme kávovými zrnky. Ne dvě, ne čtyři, ale tři. Averna Shakerato.